Ahoj pařmení, vítejte u nového videa ze Superpařby. Hned na začátek dva niky, co jste napsali do komentářů. Jeden vyhraje auto, druhý peníze. Ještě v tomto videu budou poschovávaný dva kódy. Jeden kód bude mít cenu 5 mega, můžete mi poslat oba. Ovšem, když jeden hráč pošle oba, tak už ty další hráči, prosím, kdo mi to pošle dřív, jednoduše. Kam to posílat? Posílejte mi to do soukromé zprávy na Superpařba webu. Jsem tam jako Morlox. Odkaz na můj profil budete mít v popisku. V dnešním videu si ukážeme mise a konvoje ve firmě San Andreas Transport. Jezdíme mise 6, 9, 7000 a vlastně tu druhou. Jo, někdy se jezdí první, někdy druhá. Každý den vlastně v 7 hodin je konvoj firemní a už vyjelo asi 8 lidí nebo kolik, takže my si je pokusíme dohnat. Jedná se o celkem dlouhou zakázku z Bayside do Ocean Docks a za jeden konvoj, pokud je velký, můžete dostat celkem i milion, což si myslím, že je hodně výdělečný. Jenom za sebe dostanu nějakých 130 tisíc, když mám třeba full RP body a kdybych měl nějaký věrnostní bonus. Bohužel já na Superpařbě většinou odpoledne nejsem a jenom jdu třeba na konvoj, když nepočítám i livestreamy. Takže já ten vědnostní bonus prostě nemám, jednoduše. Ukážu vám i trasu, kudy se to přibližně jezdí, každý si to samozřejmě nějak upravuje podle sebe, co se mu jezdí rychlejš a tak dále, ale aspoň pokud se budete chtít přidat k nám do firmy, tak uvidíte nějakou trasu zhruba, jak by měla vypadat. Mám tady jednu novinku, dal jsem si na ten kamion radlici, je to radlice z Buffalo, protože tady vlastně v December updateu byl přidána možnost vlastně si z auta odmontovat třeba nějaký speciální doplněk a dát ho na jiný auto za 5000 kreditů. Jinak tady mi píše Mine, že mu mám dát peníze z adventního kalendáře, adventní kalendář je na mém webu. Dnešní políčko obsahovalo Buffalo auto a nebo milion a půl. Mine si vybral milion a půl. A ještě čekám na jednoho, co mi má napsat ještě. Ten taky vlastně našel kód na webu. Jo, pokud chcete se zapojit do adventního kalendáře, tak běžte na www.morlox330.mzf.cz přímo vlastně na té hlavní stránce máte SP kalendář, kde jsou vždycky ve tři hodiny odpoledne jsou tři kódy a kdo mi je pošle na web Superpařby mezi prvníma, tak získává danou odměnu za daný den. Zatím teda to funguje suprově, moc díky za účast lidem. A tady vlastně sjíždíme do Bayside, kde je nakladka vlastně tady u toho majáčku, nebo jo, takový malinký majáček. Já to tady většinou otáčím přes ručku a jedu hned tady. Ostatní jedou tady vlastně podle toho plotu a napojí se tady. Záleží na vás, je to opravdu otázka dvou sekund, nějaký rozdíl nebo takhle. Není to úplně něco markantnějšího. Jo, problém je takový to vyjíždění, když máte neomezený nitro, tak se to dá v pohodě, ale jinak to taky zabere čas. Tahle mise trvá čistýho času kolem 8 minut, nám to bude trvat trošičku víc, protože ještě čekáme na opozdilce, teď teprve vyjel jeden, takže tam budeme minimálně ještě 5 minut čekat na nějaký opozdilce. A zase to stojí za to, protože ten konvoj opravdu ti prostě vynese několik desítek bodů a ještě ti to prostě vynese třeba milion, jo, úplně v klidu. Jinak tady vidíte, že borec jede s dodávkou, takže i nováčci, co prostě nemají body, tak můžou přijít do téhle firmy a čeká se na ně při konvoji. A je to opravdu jednoduchý potom získat ty body. Jo, tady můžete jít opět, buď pojedete vlevo, vpravo, jo, je tam takovej maličkatej rozdíl, tady se nám dokonce někdo rozsekal, už asi možná vím kdo. Teď nevím, jestli to konkurence nebo ne. Zajímavý. Jo, protože tady vlastně jezdí aktivně dvě firmy po téhle trase.
taky vlastně jezdí z Bayside do Ocean Docksu, ale oni jezdí trošičku blíž. My jezdíme vlastně, ty checkpointy máme dál. Je tady možnost i do Virtual Worldu, kdyby vás někdo ničil, nebo takhle, tady možná jeden z radlicí, který to bude zkoušet. Jo, vždycky se tady prostě lidi najdou, takže se někdy chodí do Virtual Worldu. Virtual World si můžete koupit za pár kreditů a ušetříte si prostě nervy, starosti s tím, že prostě budete někde, kde nikdo není, nebo jsou tam jenom vaši členové firmy. Takže někdy se prostě jezdí virtuál, někdy ne. Ohohoho. Ta ten se roztočil jako Beyblade doslova. Takže radlice funkční vepředu. Ale ta radlice je dobrá, třeba když jedeme tím Los Santos potom, tak třeba na ty lampy je to úplně super. Myslím si, že ta radlice se hodí udělat ty úkoly. By the way, na konci videa je nový outro, kde je vlastně IP adresa superpařby a je tam taktéž, díky za zhlédnutí napsáno, ale taky tam na konci budou nějaký třeba niky, co mi poslali třeba peníze do vánočního kalendáře, nebo tam budou prostě lidi, co mě podporujou, nějaký věrný fanoušci a tak dále, co prostě chodí na každý stream, takže na konci v tom outro prostě bude taková malá síň slávy, ještě to nějak potuním. To outro jsem udělal tematicky prostě jenom na GTAčko, protože tady vlastně budou na tomto kanále vycházet jenom vlastně GTAčko i let's playe. A v tomto videu konkrétně vyjde jenom vlastně tenhle konvoj. U toho si něco řekneme, ukážeme si trasu. Tady prostě můžete vidět, jak je to jednoduchý. A jinak jsem si stáhnul do GTAčka Unlock FPS, což je hodně důležitý, protože GTAčko jako takový 31 FPS, takže doporučuji si stáhnout Cleo 4 a do toho ještě mod Unlock FPS. Některé mody fungují, některé ne, takže určitě si dávejte bacha, co stahujete. Tyjo, výborně funguje radlice. Tady bacha jo, tady jenom připomínám tady ten tunel, nejde projet, takže jeďte okolo. Jo, třeba na CVTčku, když jsem hrával, tak tam jsou vlastně odstraněné ty textury, takže se to dá projet. Ale zpět k tomu, některé Unlock FPSK fungují ty mody, ale některé prostě jsou jenom na oko. Doporučuji si potom stáhnout třeba nějaký program jako Bandicam, přes který natáčím, nebo Frap si můžete stáhnout, nebo cokoliv, co vám prostě odhalí ty FPSK ve hře. Já momentálně natáčím teď a mám 92 FPS, jinak bych prostě na těch 30. Na těch 30 je to takový prostě nemastný, neslaný. Ještě když si tady zastavím, nebo až zastavím tam, no to asi nebudu zastavovat, nebudu to ukazovat tam, protože by to mohlo být nebezpečný. Ale tady vlastně v Options a Display Setup Advanced, tak tady vlastně si musíte vypnout Frame Limiter Off, jinak vám to se bude limitovat těch 30 FPS. Jo, jinak prakticky normální Full HDčko, Drop Distance na Max Very High. Jo, to GTAčko prostě stará hra a každý to rozjede. Je to Very High, to Drop Distance, ty textury. Nevím, jaký je v tom rozdíl úplně, ale druhá věc je ta Drop Distance, která taky není úplně nějak extra rozdílná. Doporučuji opět stáhnout nějaký mod, jak jsem měl tu oblohu, tak jsem viděl třeba do Los Santos nebo takhle, teď nevidím nikam, protože mi ta obloha bugovala. Tak jsme tady vidíte vlastně ty lidi, co odjeli už z firmy, jak si můžete všimnout, ty nás tady celkem 5, se mnou 6. Za každýho vlastně člověka máte jeden bod plus vlastně to, co on dá, to potom uvidíte vlastně v chatu nalevo, kolik vlastně za koho dostanete. A já mám tady na výplatní pásce momentálně 16 milionů, což je náš takový rozpočet na akce. Já tu výplatní pásku nevybírám a už tady mám asi čistýho času 3 dny, co jsem jezdil od konvoje, tak za 3 dny úplně v klidu. Jinak v bance mám jenom 3 miliony, je to z toho důvodu, že nějaký peníze mám schovaný, asi 300 mega mám schovaných, mám tady jenom pár milionů.
Abyste se nedívali, že jsem chudej. Protože mi takhle. Já totiž ty peníze mám tady. Jo, já je mám schovaný v apartmánu, to je vlastně na ten adventní kalendář, tady ten budget. Na odměny pro vás, jednoduše. Jinak, co se týče tady těch konvojů, tak se hodně potkáte prostě s lidma, co mají radlice, najebou vás prostě třeba na mostě, nebo Hunter sem přiletí, cokoliv, jo. Takže bacha na to, doporučuji si prostě koupit lomeno premium a koupit si tady mi se VV. Jo, to stojí 100 kreditů na jeden den, což je prostě úplně nic. Jo, vy prostě to co vyděláte za jeden konvoj, tak můžete investovat vlastně do těch mise VV. A když se kouknete, tak na 60 dní je to jenom za 3000 kreditů. To máte prostě za nějakých 18 mega. No, když si vyděláte 18 mega, což je za pár konvojů, nebo i za sebe, tak máte prostě úplně v pohodě. Tak, tady už si můžete koukat do chatu, jedeme checkpointy. Jo, a tady v chatu vidíte. Za každýho jeden bod, za sebe máte 9. Jo, 138 tisíc, 72 tisíc, 69 tisíc, 55 tisíc, 73 tisíc, 73, 74. Jo. Tady se opravdu můžete kouknout, že ty výdělky jsou celkem solidní u těch kamionáků. A to jsme ještě nejeli full, jo, podotýkám, že to jsme fakt jeli teď v 5, v 6 lidech, což je opravdu minimum. Takže takhle nějak asi vypadají konvoje San Andreas Transport. Čeká se na nováčky, čeká se na všechny, pokud chcete udělat body, tak rozhodně tady někoho odchytněte. Máte tady vlastně i vyznačenou trasu, kudy se jede. A vždycky se jezdí v 7 hodin konvoje, už se jede hned další. Ale ten já si už nechám ujít a mizím pomalu. Ale jistě to sestříhat a hodit to na YouTube. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa, kde si zase něco třeba ukážeme. Mějte se, čágo.